Michy a tohle je můj kolega Samy. Takže chci vám říct, že jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr a koment. No tak kdo chce, komu se to hodně líbilo nebo něco. Doufám, že všem. Chci vám říct, že tyhle scénky jsme točili fakt na ostro. Jako. A hodně krvavých šrámů jsme si s tou utrpěli, koukejte. Kolega si nějak nalezl kolega říkal, že to je něco jako zlomenina, ale tak. Je to zlomenina. Víte jak kecá, jako strašný kecá. Poslouchejte ho. A no tak, jestli se vám to video líbilo, si ho trvalo málo vteřin, ale točili jsme to asi tak 2 hodiny. Co? No, jo, nějak tak. Takže jestli se vám to líbilo, dejte like a odběr. A Koment pro koho chce. Doufám, že se to líbilo všem. Takže čau.